A tož moje boty. Jo. Já nejist, to mám se. Já jenom se. To nemůže, ale to se nesmíče na ty. To stalo 16. Natáčí, staví tady první sektor, natáčí, ne. A tady druhý. Ježíš, neukazuj. Pozor na ty kolíky. Tak, tady je druhý sektor, to se taky staví. Bude se tu stavět ještě dlouho, stany. Ten pokrok, tady už je to skoro postavené, Pípe. Ahoj. Tady taky pokrok, tu se hrozně moc maká. Já mám kladilo v ruce. Tady takhle se maká v sektoru 2. Tady máme sektor 1. Davide, ukáž ten přírodní. Pracuje se. Tady. Tady se taky pracuje. V sektoru 2. V sektoru 1 se může mít pokrok, co se tady děje. Tohle se tu děje. To je všechno. Tu se dějou věci, dějou se zázraky. Hoši, kurva, co je to tu? Dívej se, jak v arabském světě baba robí a chlapi pijou, vole. Nechci. Jenom tričko, prosím tě, můžu že? A Jenom tričko, bo já mám jedinou mikinu to. Ty tak musíš mě na... A ponožky a ty a... dobrý večer. Dobrý večer, vítám vás. Ahoj. Tam si někde to a hned si ji na sebe obleč. No teď to říkám, chápeš, on mi řekne, že to nemůže, to běž a říkám ponožky. Pepo, pozor na prsty, vole. Ti, chápeš, to on to tam zatluče? Já už dva ohlatolíky. Já jsem válci. Tak? Jo. Tak to zahač za ten ručník, nemůžeme? Ne, to nedaleko, že? No ale nejde to dostane. Hlavní šéf kuchař. Dan. Byla Peťa? Čus. Ahoj. Ty go mám kde? Vykuřené. Peti. Byla si Co dáme? Danek. tam. Tam ty boty. Už po čtvrté jsem dneska kakal. Fakt? Počkej. Já jsem nic nedomluvil. Boty ani. Tady deku, tu máš sedatko, tu je židle. Aďo, kde máš boty? Boty si ber. Nechce? Dědo, a No. jak má být zítra? 32. Pane Polraj, může to tak být? Porota. Porota. Porota číslo 1. Vůni to má. Kluci, on tam je jenom v triku. Aďo, kam lezeš? Tady. Tu je ložnice. Ty jsi taká krásná holka. Jo, a ty jsi taky krásný kluk. Sedej. Je, Sedej. nedělej tu bordel. Ponožky je zima a čo? Aďo, ahoj. Jinak jdeš spát. Kuči, píš. Budeš tu spát? Dávaj. Ne. Mamka říkala čipek. Čipek bys chtěl udělat? Jo. Je, já bych ale nadával. Mě to bolí. Teda by řekli, je. Já bych se zleknul. Počkej, to rozvážem. Tato. Ano. Čípek. Co tam děláš? Aďo, kde jsi? Vylez. Vylez. Chutná?
Dobře to udělali, taťka? Ale oni jí melon Jo, zpecou. já myslím, mají maso. Oni mají melona. Melounek. Ne, tak ale jako je toho hodně, ne? Kdyby jsme neměli, tak ji nedáme. Dobré to je? Ty Tak vole, mu přijde ještě. půjdeme o 7:30 na ten vlaček, půjdu s ním. Ale až bude tepleji, každopádně a... Velice teplý večer. Ano, úplně. Každý ponožky. Peťa dneska byla úplně erotičmě. Tobě, jo? Ne. To vypadá, jak bychom byli někde v Norsku. Kači, mi to bylo úplně jedno, já jsem byla, že Já jsem ten dojet, já jim. Dej tu Peťu, abych nesklamal. Já ti přidám ještě, jo? Nemluva, dej mu, ne? Ty vole, Vašku, to je letos taková kusa, ty vole. Dobré. Však jsi v Norsku, co bys chtěl, vole? To mají maso studené, kurz. sušené, ne? Sušená osoba. Nemáš tu. A stejně mu to teď Ty Dané, nechastej. asi za poštáře malý. Na co se dívá do teďka, na mobil? Přecházíme z mobilu na tablet. Potřebujeme rohlík, mám hlad. No tak si vem. Dole, za ní, Guten Tag, guten Tag. Ty, Streamuje? Čus, ne? ty se převaž, bude tu strašíš, jak jaká obluda. Já jsem dostal To si strašně rád, že to ty teda láže? No, A jak to taká, co tě zachránila? čím? To mistinou. Fajně dlouhá, že? Na co mikinu danej, prosím tě. Jednu mikinu. Mámi, chceš paštiku asi? Víš jak ne? Kuba mi říká, stačí. Kuba ti organizuje až tak, jako Kuba, jo? Fakt, no? Ne, to jsem si dala dva, to jsem si sama Ty, chystala. protože u nás to bylo High Hitler, ne? Víš jak, raz, dva. A já od té doby, jak jsem to tak, jak síru. Já i tři dny si dám síry na krajíc chleba, víš jak, dám všechno tak, Já tam mám maso. A nevím, kde dnes strany. Tak to my jako ty rohličky máme každý den tady čerstvé. Jsi dál. Babuška vypije kávu Kristiánku jenom a budeme si No hrát. a Já mám tak taky, jsme- taky jeden bílý chlub a půl obočí vytrhaného a ten bílý chlub tam je. tak jsme šli do restaurace tam. Jo? A Tam. vytrhneš mi potom sadí i Tam Kiki, neháš to tam? Já jsem si vytrhla. Ježišmarja. Oni jsou... Babka by nemohla být v kempu, ta by to všechno... Danovi už jsem jednou tu šměrku to. No a já jsem si dal kuřecí játra na leču Někdo taky bílý. s rýžou, to bylo dobré, a Sárka si dala hovězí guláš s nokama. Tak si pochutnali. Tak to no Davidek to měl Jo, včera. jo. A tam bylo i to, jako kuře... Jo, děkuji. Co to máš? Eliška má jogurt. Budeš to papat? Ať jo, budeš to papat? Je to dobré? Oddělej to a lžičku. Randistko, já mám tak za 12-15 na Ti už jeli? Kde bylo otevřené? Záhadkou to velké okno v kuchyni. Je to dobré? Jo? Chutná? Řekni, dědo, co to máš? Marmeládkou, mňam. Co to máš v ruce, dědo? Kameru řekni. GoPro. Že? Eliška je kde? Ty jsi jak princezna tam. Je to je fajné, že? Otevřené oči si měl, no jo? No tak to je úplně Aďo, to je lovec pera. Jak bylo v moři? Otevřené oči? Adamku, jak bylo v moři? Může to být ta vosa. No pomalu, to je studené, prosím tě. Dobré? Na zdraví. Buďte zdraví. To se rozjelo ten oheň jak svině. Danieli, Davide, jeden, pojďte jíst.
No, mi se to v tom teď strašně líbí. A co to je Tesco? Dobrý večer, jak se máte? Eliška dělá ping-pong. Ping-pong hraje? Tak ona je dobrá. No ale ona ho hlavně vyměnila, víš, Strejdo. Za Ona koho? má napadníka. Lopatky O teda. Eliška mu je To je- nevyměnila, že? Aďo, tak udělej pořádek s tím, jako to. Dobré? Výborná. Ano. Máš to? Ne, já vás jenom tak sjedu, protože, Si ale. Ona si jenom sjede, že? protože s váma se nedal domů. Tak víš co, kačka stejně je tam. Ale potom jak Ani vidíme Peťu, až zahrajete si ping-pong. Tady jak jsou ty myšička, jak jsou magnety. Džus, mamko. Já myslela, že to máš pořád. Ale Ráno se končí, večer se vrátí. Ne, Dané, vypij se. Ne. Takže to už není moc světla. Už, no, jako tak, ale... Tak, ty jsi dobrý. Tak zamavej dědovi. Tak. Tak a... Tak. Ty to umíš. A pojedeš na klouzačce. Tak. A jeden. Jeden. No. Dani, dej Kiki ho na houpačku, já ho nafilmuji ještě. Eli, pojď. Mám ho tam dát asi, Já. Eliška byla naštvaná. Já jsem strašně moc. Ale drž se, Kiki. No jo, všechny děti. Zamavejte. Ahoj. Ahoj. Pojď to vyváží. Já nemůžu. Nemůže. Nespůjšte se ale. Ani svoj. Pojďte se všichni. Nedaj nekokaj. Všichni, A Ondrášek spojku. Otočte se na mě.
včera bylo Ligujere večer. Já nevím. Jo, já nevím. To jsou famy. Jo, určitě. To jsou keci. Jo. Keci. Děda, už chybí jenom drinky a jsme tu komplet v tom bazénu. Drinky? Jenom můžu natáčet. Opatrně pomalu s citem. Hej, ho nezavazíš. Tak také to natačí. Zavaluj do kamery. Jo! A koho mám vzít jásy? Pojď, Kuba, dej mě svůj. Pojď, Dany. Hej, já chci. Já se opírám o to. Aničko, pojď. Málo. Běž, normálně dělej. Ona chce na mě, no super. Tak počkej, pojď. Ne, já nebudu mít tvůj. Děda, ty žiješ? Co? Tak všechno pomaličku. Co si tam nabijete melounem? Tato smolí po chytách a ona bosti, no? No, vidíš to, jak ti to jde. A výborně, a teď skoč. Viděš, tak jsem tě zachytil. A ke mně. Točíš? A zapaď. A Marcela kde dneska? Víš, o tom Oléke? Po nějakém Maďarovi. Jo. To ne, Kubi. Já už jsem ve věku, kdy už to prdí. Nějakým Čiplešovi. Co tím chceš jako říct? že už stačím za všecko? Chápaš? Stačíš jenom ty. Mhm. Pojďme. Teď musím si přikousnout do zahradu vážnou. To nemá ani daleko. Ale jo. To si do toho zvykneš, Marcelo. Není to špatné. Nejhorší je to, že se tam dostat. To je jak káva, pojď. Ty prosím tě, kámo. To je kakao. A jak se před kamerou snaží. Jo. A to drkonání zubu je slyšet nad sem. Ne, je to dobré. Tak, tady se peče masíčko, kuřecí, Buček. ještě potom klobásky.
Takže zeleninka, chlebíček. Protože tam má v tom i tu postol, víš, ten Polák, občí. Jo, to je srdíra. Tak on tam má toho pejska uvazaného na tom, chápíš to? On s ním chodí, ale. Já vím, ale on je pryč, on tu je, jako... Má dovolenou, ne? Ty, prostě přestaň. Udělej signu, udělej. Nechci dělat to, už je trap. Já jsem rys. Zamávej do kamery, Pojď to zamávej, už tam není. A řekni, jakou máš zmrzlinu. Vy... Jahodovou. Super. Až se objednáme, jo, potom. Je to celé všichni tady dneska. Ať na to vymyslel tady. Palí to? Tak foukej. Peťo, pojď zkusit sem dát. David, to je asi dobré? Ty tu se budeš... Ty tu budeš sedět hodně dlouho. Nebudu, já skočím na pokoj. Mě hodně dlouho někdy jinde budu. Na pokoj skočím pro pytel a o to. Čau miláčku. Papáš? To je dobře. Ty, to je porce jak ďábel. Jak to tak vzala, tak to rozhodne. Můžeš točit? Ne, já jsem hlavně To trhá, nevíš? To je zvláštní, že? Já mám syr. To mám, nevadí vám to? Ahoj, papa? Ahoj, na kameru. Papa? Co jsi říkal? Spokojené dvě rodinky. No tož mě nemám náladu, opravdu tady to. Dokud jsem zaplacené. Dneska musíme jít na ty venkovní tobogány. Kati, ještě tam Ať ty dám. na tu Eli. Jo. To nám tu chybí. Noha přes nohu, pohodička. Míčka, no. Mlíčko. Zamávej do kamery. Mlíčko, za chvíli bude mlíčko teple. Ty tu máš pelech.
Za co se stydíš? Potom ještě tě uvidíme určitě ve stříhu. To bude stříhat. Takže to stříhnu. Filmuju. To je fajná voda tady. Já skočím šipku, jo? No. Tu se nesmí. Nevím, já myslím, že ne. Ano. Velký znak. 24 to má. No, je to teplé, že dědo? No, určitě. Vevnitř školy je tam tak 40. No, tak pár 60, ne? Se zkumáš, Potapíš se? Skačeš? Tak dej si nos a potom... A skočte a David, špatně, ty jsi začal pozdě. Jedem. Fajn, super. Šipko, teď ji vyvol dolů. Tak. Filmuju, ještě. Neumíš? Víš co? Dědo, víš co? Víš, co by bylo dobré? Udělat forky, že ty by si natáčel pod vodu a Anička by mě držela, víš co? Za nohy. No? Tak jo. Tak já pojď. Tak pojď. Jo, takhle, jo. Ještě jednou. Ještě jednou. Tak, tak to je. Hop, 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 pojď. Není.